Dnes je 14. února 2021 a dnes si připomíná své významné výročí narození významný český cestovatel Miroslav Zikmund. A tak mi dovolte, abych mu popřál. Vážený a vzácný pane Zikmunde, dovolte mi, abych vám popřál k dnešnímu významnému životnímu jubileu vše dobré, hodně zdraví, spokojenosti a stálý optimismus a elán, který vás ani ve vašem vysokém věku neopustil. Také si nesmírně vážím toho, co jste dokázal v dobách nelehkých spolu se svým kolegou Jiřím Hanzelkou, kdy jste objeli celý svět tímto nádherným vozem Tatra 87 a spolu jste propagovali českých vědců a techniků. Pro nás, generaci, která je o polovinu mladší než vy, jste znamenali mnoho. Vaše cestopisy nám v dobách, kdy jsme nesměli cestovat, tak nám zpřístupňovali svět, a proto jste pro nás nesmírnou legendou. No a jestli mi dovolíte, tak já bych si dovolil tu vaši legendární úžasnou Tatru, která je dnes ve sbírkách Národního technického muzea, tak bych si ji dovolil poplácat tak, jako jste to dělal vy, když jste s Jiřím Hanzelkou vyráželi na cestu po Africe nebo Americe. A tak, jak jste to také udělal před několika málo lety, když jste zde byl u svého vozu naposledy. Tak jestli mi dovolíte, tak já jdu dozadu, abych učinil tento pozdrav Tatře za vás. Vážený a vzácný Miroslave Zikmunde, dovolte mi, abych vaším jménem pozdravil při příležitosti 102. vzácných vašich narozenin i váš vůz Tatra 87, tak jako jste to před několika málo lety udělal vy, když jste zde byl naposledy. Milá Tatro, dovol, abych tě poplácal po zadních částech, tak jako to vždycky dělal pan Miroslav Zikmund s Jiřím Hanzelkou každý den ráno, když jste vyráželi na společnou cestu po Africe nebo po Americe. Takže na zdraví, pane Miroslave Zikmunde.